Vabbè. Prázdnej. Sedni na levýho, zkusíš tu Helenu, jo? Jo, jo, 11. jo. Hodina přistává. Jo, vidím. Prázdnej. Mají taky gunnera. Střílí něco po nás. Ze spoda. Přímo pod náma někde. Já tě vidím, ty kundo. Mám ho. Jdi pryč, jdi pryč. Pod náma je vozítko nepřátelský. Vozidlo, první hodina, nepřátelský, přesady doprava, přesady doprava. Přesada. Pravo pod náma do 50 metrů. Kouří. Prázdnej. Pochopili to. Oh,